Opakování učiva strana 2, cvičení 7. Přečteme si zadání. Vypočítejte a porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. Podíváme se na první příklad. 9 minus 5 rovná se 4, Dev 19 minus 15. To je vlastně takové, že se k oběma číslům přidala desítka, takže to je vlastně. Také 4, takže 9 minus 5 rovná se 19 minus 15. Když se podívám na druhou dvojici, 6 minus 2, 16 minus 12, tak mi to říká, že by se to mělo rovnat. 6 minus 2 rovná se 4, 16 minus 12. Já si pro jistotu vezmu číselnou osu a zkusím si to ukázat na číselné ose. Takže, což je to, mám počítat? 16 minus 12, jestli to opravdu je 4, jestli je výsledek 4. 16, to je tady. Minus 12 minus 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak, 1, 2, 3, 4. Opravdu mě tady zůstaly 4, takže se vrátíme sem. 6 minus 4. 6 minus 2 rovná se 4, 16 minus 12. Na číselné ose jsme si ukázali, že to také rovná se 12. Takže 4, rovná se 4. No a my se můžeme podívat na další. 8 minus 4, 18 minus 14. Takže by se to mělo rovnat. Zkuste za pomocí koleček a nebo možná lépe na číselné ose dokázat, že tomu tak je.